Takže dobrý den, my bychom vás tady chtěli přivítat a teď to je náš tým, to je Verča, Norbert, Štěpka, Pavel a já jsem Kája a my bychom vám chtěli ukázat vzpomínky z doby komunismu od pana Antonína Klepáče. Pan Klepáč prožil stejné dětství jako skoro každý z nás. Vystudoval konzervatoř a poté začal působit jako herec v herecké skupině Cvoci, se kterou se dostal i do zahraničí, což v té době nebylo úplně možné a běžné. Byl v zemích, což jsou, jaké jsou například Francie, Belgie a Amerika. Antonín Klepáč také hrál ve filmech, jako například Balada pro panditu a Muži s klikou. Také nás hodně zajímal při rozhovoru jeho příběh o chlapci, který přišel o auto a nehodil oba dva rodiče a přestal mluvit. Byl vychováván v jedné SOS vesničce a pan Klepáč si s ním zahrál ve filmu s názvem Nechci nic slyšet. A nakonec se s ním i setkal a právě o tom je následující ukázka. Po Čechách a hráli jsme divadlo a taky jsme přijeli do této vesničky SOS a tam ta Dáša Bláhová, která byla naše jako kamarádka, zjistila, že tam je tenhle ten kluk, který nemluví a že se mu stalo to a to. A my jsme vlastně vymysleli představení, takové představení, že on, když ten chlapeček potom, toho chlapečka hrál Filip Renč, dneska režisér, byl slavný dětský herec. Nevím, jestli si to pamatujete, nebo jste viděli filmy s Filipem Renčem. A on vlastně, když viděl to představení, tak v určitý fázi najednou řekl máma a vlastně začal znovu mluvit. Jo. Tak to byl takový... Takže my vám děkujeme za pozornost a panu Antonínovu Klepačovi za jeho vzpomínky, i když tu není.